Aninka, Maruška, Cecilka, žijou s námi v jednom hnízdě, naše vlaštovičky, radujem se, když se smějou, jsou samá písnička, švitoří, povídají lidem pohádky a říkadla. Dobrý den, strejčko, vodičko. Je dobrý den, Terezičko, dobrý den. To je Terezička Lokýtková, dcera soukeníka Lokýtka, moc hodné a slušné děvče. No a já jsem strejček Vodička. Bydlím tady, tady v té staré pumpě. Čistím a čeřím lidem vodu. Já nejsem rodilý Pražák, jeho Čech. Od Třeboně. Do Prahy jsem se dostal s velkou vodou, když jednou vypouštěli Rožmberský rybník. A já přestali zpívat. Zdřímnou si. Já vlaštovičky znám. A Toníček hlaholilů se vrací ze služby. On totiž je z Novoměstské věže. Hlásí ve dne v noci hodiny. Moc, moc odpovědná práce. Buď zdrá, Pepíčku. Ty taky, hlaholile. Ja, da, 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 da. Toníčku. Z jeho hlasu se ozývají zvony a vzdálené šumění lesů. Hlaholila jsem přihnala velká bouře od někud od Ještědu. Udělal si skrýš na půdě za komínem. Nic mu nechybí. Mně skoro taky nic nechybí. Na první pohled to tu vypadá čistě a spořádaně. Ale to se vám jenom zdá. Po písničkách, je po všem. Ani nemluv, hlaholile. Jo! Pojď, vodičko. Tady. Za mnou. Sedm čertů by mi bylo milejších, než jedna. Koláčnice, Dorna. Jakmile se v domě objevila, je po radosti. To je pan Alfons Lorenz, kartáčník z Kotců. Náramně čistý panáček, ten nám tu moc chyběl. Moc, moc. Mm-hmm.
Bodeď by s housličkami nenaříkal výtečku, když ti za panenkou chodí pražský měštěnín a velkokartáčník. Jemný sukro z Flander. Sukro přímo z Amsterdamu. Vamberecký sukno, náramně pevný. A co nejdřív mi přivezou formani broka. Co to má znamenat, Teresko? Takhle se chová způsobná dcera k panu ženichovi. Co si pan Lorenz pomyslí? A vůbec, vzít si zástěru a honem připravit vzácnému hostovi nějakou dobrotu. Tak šup, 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 šup. V suknu mám pěkný pár zlaťáků, pane Lorenzi. Krom toho, pod kůlnou jsou dvě vrchovaté fůry pravé škotské vlny. Ty patří k Terezčinu věnu. A co ještě patří k věnu, pane Lokýtku? Cinkání neuslyším? Ale jo, jak pak by ne? No uvidíme, uvidíme. Moc li dostane Terezka zlaťáčků? Ptám se jen proto, že se chci stát primasem měst Pražský. A takový primas se musí ukázat. Tu je panský kočár, tu kuchař, podkoň. A to něco stojí. Tak moc li dostane Terezka zlaťáčků? Dost, na mou duši dost. No uvidíme, uvidíme. Panenka je arcilí bez. Skřivánek jásavý, holubička rozkošná, inuchyte jí mladý vítr do hrsti. Takovým řečem dost nerozumím, pane Lorenzi. Inu, nejsem už nejmladší, v zádech se houser ozývá, dech se krátí, na hlavu podzim usedá. Podzim? Je doba zrání, ohnivého vína a moudrosti. Co si může mladá dívka více přát, než může uvážlivého budoucího primase? Kdo pak se vyzná v dívčenském srdéčku? Dokonce jsem zaslechl, že tady v domě žije holoubek roztoužený. Medově vrká a holubička lásky plně naslouchá. Pan Lokýtek o tom neví? Ne. Plané klevety. Plané klevety. Každý si má zamést před svým prahem, že? Jak je to vlastně s holoubkem a holubičkou? No, jestli má někdo na mysli Vítka houslistu, pak střílí vedle. Je to chudý chasník, darmojet, ničemník. Krom svých housliček nemá nic. To není jako pan cechmistr Loren. A moje Tereska je dívka poslušná. Každé přání mi splní. Opravdu? No, uvidíme. Tak se může chystat svatba, pan tatínku. Zeťáčku. Čiři, čiři, co to? Je to byl divný host, kuse šťovný proží zlost. Byl to zloděj, čiři, čiři, chce nám ukrást voničku, dupal jako pyšný primas, vyplašil nám písničku. Čiři, čiři, to je rána, chvějou se nám křivílka, když se vrátí, uletíme. Já. I já. I Cecilka. Oh.
Toničku, jestli se to nezlepší, myslíš, že se to zlepší? S takovouhle se to nezlepší. No tak to naše vlaštovičky ulítnou. Ne, to nemohou, Pepíčku. Ale můžou, proč by nemohli? Jsou spokojeni jen tam, kde je štěstí. Co pak tohle je nějaké štěstí? Už zase lká. Utrapený vítěz. Ženich lichometní dor na koláčnice. Cože? Dorna a ten nepovedený tatík Lokýtek Soukeník na pořádek. A ještě tahle písnička, to je víc než dost. Vítku, Vítečku, pojď na chvilku dolů. Co táta? Šel do Tejna za formaně. Máš strach víc, než je potřeba. Lokýtek je tvůj táta, Terezičko. No a co? No co? Je tuze přísný. Ale není, znám tátu dobře. To jen kartáčník mu zamotal hlavu. Je potřeba mu ji rozmotat. Slyšíš, Terezce to myslí jinak než Vítkovi. Slyším, ale nevidím. Ten Lorenz, ten ničemný panáček. Vezmu na něj housle, třísky budou lítat. Housliček by bylo škoda. Na něco přijdem, Vítečku. Ta holka má tuhle. Má. Smutných písniček mám dost. A teď mi zahraj veselou, Vítku. Co nejveselější. Marš domů, Terezo, počkej, já ti ukážu. Dcero nezdárna. S tebou, muzikante, si vyřídím oučty. Hned! Jo, hned! Nepořádná.
dormu koláčnici utopím. Lorence velkokartáčníka taky utopím. Já jim ukážu. A toho lokýtka nepovedeného tatíka, soukeníka, toho tak... Ne, tomu dám co pro tom. Měl by si vážit hodný, pilný a spořádaný. Spořádaný dcer. No. Člověk by pořád jenom uklízel. Co je? Vlaštovičky! Co Vlaštovičky? Vlaštovičky, vodičko! Co je? Vlaštovičky! Co? Aninka. Co Aninka? Barunka. Co Barunka? I Cecilka. I Cecilka. Ulítli. Jsou pryč. Toničko, pojď, tak, počkej, já ti trošku pumpnu, tak, už je to, Toničko, to je rána pro náš dům. To je rána. A já jsem si pořád myslel, že to všechno je jenom tak, jako, ne? Že ulítnou, jako hlaholile. Co budeme dělat? No co? A měli bychom taky odejít. Já se tam dole u nás v Rožomberku zahřžu pod rybničnou hráz. No, ty by ses mohl vrátit do hlubokých ještěckých lesů. No, časem zapomeneme. To bys tomu dal. Co pak tohle z toho můžeme udělat Teresce a Vítkovi? Koláčnice by opanovala celý dům. Vlaštovičky už by se nikdy nevrátily. Takhle se chceš zbavit svojí povinnosti. Ty, zelená kůže, ty sunče stará. No tak vy slabšího, ty. Ty žluklá žlůvo, jaký povinnosti? Hejkal by si z polesík jako dřív. No co by ti chybělo? Zapomněl jsi na hezké chvíle, které jsme v domě prožili? No. Na písničky, na vyprávění. Vzpamatuj se. Starý dům nám dal mnoho krásného. A teď je třeba mu to vrátit. Taničku! Máš pravdu. Vždycky něco řeknu a ani to tak nemyslím. No, vždyť mě znáš. Právě. Tak co budeme dělat? Ty Vlaštovičky, s těma musíme něco udělat. To je nápad. Hlaholile, za chvilku hlásíš z novoměstské věže hodiny. Přimíchej do toho prosbu, aby se co nejdřív vrátili. To je nápad. Počkej. Řekni jim třeba, že je čeká veliké nebezpečí. Pepičku, to je nápad. Soničku, ty máš stisk. Já hned něco vymyslím. Hodina je 12:00. Hodina je polední. Lidé, usedněte za stoly. Lidé. Nad mísy a talíře. Vlaštovičky. Jeste a pijte v pravé míře. Hodina 12:00. Hodina je polední. Teď je něco pro vás, Vlaštovičky. Dobře poslouchejte strejdu Hlaholila. Poslouchej, Aninko, poslouchej, Baruško, poslouchej, Cecilko. Ulítli jste z domovního znamení. Víte dobře proč, ale čeká vás nebezpečí. Jenom prosím tě, Toničku. Zapomíny
číhají na ptáčky zlí kocouři. Můžete se chytit do pasti. Vedlo by se vám zle, lasovičky. A my bychom byli nešťastní. Víte co? Radši se nám vraťte. Zas bude všechno dobrý. Slyšíte, co vám říká strejda Hlaholil? Vraťte se, zas bude všechno dobrý. Moc krásně to řekl Toníček. Šlo mu to přímo, to ti šlo přímo od srdce. Tak co, Pepíčko? Jsi paša? Jo! Náramný pašák. Ty máš stisk, Pepíčku. Jako ty, Hlaholile. Jo. Já. Už zase hraje tu smutnou. Ten zas víje náš vítek. Tesknění si nech na jindy, Vítečku. Pojď rychle dolů. Dáme hlavy dohromady. Pořádek zjednáme. Ale to se... Hned pozná vamberecký sukno, pevný jak čertovská kůže. No, ta krásně zelená barva, no to by byly šatičky, terzičko, tady pentličky žlutou, modrou, fialovou. No. Berka z Manchesteru. A hned byste se mohl ženit, strejčku vodičko. Terezičko, čas mýho ženění je dávno ten tam. Bystrá voda se dohonit nedá. To není jako u tebe a u Vítka. A co Vítek? Pořád jen naříká svýma husličkama z Javoru. Pořádnýmu činu se neodhodlá. No, pojď, pojď. Tohle nedělá mladý mužskej. Má se pořádně mýmu tátovi postavit a říct si, co si myslí. O mě se může Vítek opřít a zatím... Teresko! Křivdíš Vítkovi. Změnil se, aby se tak řeklo, našel sám sebe. Opravdu, strejčku, povídejte. Všechno má svůj čas. Čekáme jen na vhodnou chvíli. Už aby to bylo. Pak se taky vrátí naše vlaštovičky. Na okno jim si pozrní. Nadarmo. No, jsi hodná, holčička. No, jsi hodná. Aninka, Baruška, Cecilka. No, chtěli nás potrestat, no, povedlo se to. A pak vrátí se jen do domu, kde žijí lidé dobré vůle. Slyšíš koláčnici, vyvádí jak divočák. Já už jsem si prašně, plnou díště, kterou si mi ho taková škoda. Já, dům je plný kouře. No, rovno takovýho díla. Já, ubohá vdova nešťastná. Nikdo mi nepomůže, nikdo mě neporadí. Darna, Darničko, vy krásně lamentujete. No, a mám se podle vás smát, vodičko? No jo, no, potřebovala byste pilnýho mužskýho. Jo. A vy o někom víte, vodičko? Co? Poslouchejte! Vy jste sám. No. Já jsem sama. Já! Můžeme pět koláče? No, můžeme pět koláče spolu! Dorno! Ah,
se mnou byste štěstí nepopadla. Ne. Ale možná s někým jiným, kdo pak ví. No tak poslouchejte, vodičko. No, no s kým pak, no. No. Znáte někoho? Třeba jo. Jo. Jak by měl vypadat? Inu, to je jedno. Já si ho stejně předělám podle svýho. Myslíte jako těsto? Tak, tak. No, to vám věřím. Terezičko, to sukno mě schovej, nechám si z něho ušít náramně krásný šatičky, abych na tvý svatbě nedělal ostudu. Teď tu s Dornou vyjednávat. Dorno, Dorničko, sladká. Hodina je 15. Hodina popolední 3. Ze školy se vrátili už děti. Den naklání se k odpůl dni. Hodina je 15. Popolední 3. Tak co, Pepičku? Už přišel? Ještě ne. Ty taky. Tak, tu máš. A nezapomeň, tak ještě jednou. Dávej pozor, ať to neskazíš. Lahorie, si stoupneš. A prosím tě, ty Vítku, až ti řeknu, tak začneš. Ale až ti řeknu, moc rád, stričku. Kartáčníkovi přihodilo, je samý peří. Asi se roztrhla peřina a rovnou na mě. Roztržená peřina, ale to ne. Ve vejškách se prali holuby, pak lítá peří až. To by těch holubů muselo být nejmín 100 nebo 1000. Takhle přece nemůžu jít za nevěstu. To ne, kde pak? Kdyby se to přihodilo obyčejnému šefci nebo kominíkovi, no než. Ale pan Lorenz je někdo. Příští primas. Ztratil by vážnost. Tak mi řekněte, co mám podle vás dělat. No, já bych věděla. Opravdu? Všechno by se snadno napravilo, kdyby pan Lorenz se u mě očistil. Opravdu? Pak bude zase jako ze škatulky. A pane nevěstínka na něm nechá oči. Opravdu? Teď už všechno záleží jenom na Dorně. Ach jo, holubů, co se v povětří prali, musel být pořádný houf. Peří by stačilo na polštář. No, fráček musí dolů, jemnost, pane. Opravdu? Opravdu. Na něm by se peří špatně obíralo. Tak. Jenomže práce chvilku potrvá, tak zatím by neškodilo příjemně zkrátit čekání. Co říkáte? Vemte u mě místo, pane Lorenz. Víno z břehu Rejna. Náramně lahodné. Pečení se moc hodí.
co by se nehodilo. Paničko koláčnice. Oh. Voní. Voní, voní. Doušek zaplaší v duši žár. Moudrá slova moudrého muže. A pan cechmajstr... Oh, voní. Si jistě připije na manželské štěstí. Co? Hodina je šestá. Hodina první večerní. Den po dni mizí do mraku. První svíce září v soumraku. Hodina je šestá. Tolik hodin a ženich nikdy. Hodina první večerní. Co si o tom myslíš, Teresko? Vůbec nic, táto. Vůbec nic, no. To je pěkná řeč. Hlavně nemoudrá. Takový člověk. Budoucí primas měst pražských. Má krám plný kartáčů. Každý ví, že je až hrůza lakomý. Ptá se jen po penězích. A vy mi ho nabízíte, táto. Budeš chodit po rynku. A lidé se ti budou klanět. Já vás zdravím uctivě, paní kartáční, totiž paní primasová. Já se klaním, paní primasová. Ne. O takovou poctu nestojí. Šest hodin a nepřišel. Tu je divný. Náramně divný. Je tu horko, Dorinko. Horko. O. Jako v peci. Kde se pečou koláče, je vždycky horko. Tak, tak. Koupím si od vás svatební koláč. Opravdu? Opravdu. Větší než kola od vás. S mandlema, rozinkama, medem, se vším. Co do toho patří? To je nápad. No jo, pan Lorenc si uměl vybrat. Sama nevěstinka je koláček mandlový, medem plněný. Jen jestli to bude dělat dobrotu. A proč? Jsem přece pořád k světu. Ale ovšem, pan kartáčník vypadá jako mladý rytíř. Jenomže... Co jenomže? Jenom říká se, že starý valach a mladé hříbě je divné spřežení. Hříbátko pospíchá, starý kůň pořád odpočívá. A koho ti myslíte, koláčnice? No, nikoho, to já jen tak, aby nestála řeč. Mluvím do větru. Opravdu? Opravdu. No proto. Jenomže co dělat? Jinak to na světě nemůže jít. A co zas máte, koláčnice? No, mladé panenky si víc hledí sebe než díla. Před zrcadlem se natřásají, závoj a šaty zkoušejí, na groš přitom nehledí. Opravdu? No, opravdu. Za krajky dají poslední. O panu Lorencovi se naopak ví, že groš někdy pustí nerad. Že i kroupy někdy do polívky počítá, aby neubilo. Koláčnice, takové řeči nemám rád. Musím za nevěstou. Netrpělivě čeká. Jako na trhu. No tak to jo, tak se teda rozloučíme, ale nejdřív se ještě pořádně napijem lahodného vína. Nedejte se pobízet. Pane Lorenc! No jistě, Dorinko. Svíčka dohořívá. To je za večer pátá. Pět svíček jsme vypálili a ženich nikde. Neměla by se po něm ještě podívat, Teresko? Já, táto. Jak by to vypadalo?
A vůbec, je pozdě a já jdu spát. Zítra mě čeká prádlo. Dobrou noc, tatínku. Víno bylo sladoučký, kuřátko přehouští. Víno to je apatika, medicíny míchá, vyléčí tě za chvilinku. Víno to je mistr pekař a dovede kousky, jedna dvě nám nohy splete, už nich máme housky. Mládenec se musí rozloučit se Svobodou, jinak to nejde. Musí, Dorinko, musí, jinak by manželství nebylo šťastné. Hodina je 12. Hodina je půlnoci. Lidem přejem klidný spánek. Sny, ať jsou lehké, jako vánek. Půlnoc. Půlnoc má čarodějnou moc. Má čarodějnou moc. Safra, safra, safra. Jak jsem se spozdil. Nevěstínka čeká. Však se dočká. A mužička už je víc než dost. A proto... Víno to je kacafírek, koleš nám a skáče. A my rád vás zapomenem. A pláče. Víno to je safra síla, vím vám srdce bouchá. Půjdi zjete, terendete, jazyk neposlouchá. Víno to je apatika, medicíny míchá. Vyléčí tě za chvilinku. Víno to je mistr pekař a dovede kousky. Jedna dvě nám nohy splete, už necháme housky. Víno, ne, ne! Ať ho nevyplašíte. Jak to úplně vypadá? Na raně. Líp si ani nemůžeme psát. Teď se dáme do díla my. Musíme rychle sehnat rychtáře. Jo, pojď ty, Blaholi. Ty hodí hledat na dobytčí trh. A ty, Vítku, na koňský trh. Tak utíkejte. Pojď. Ať si vezme s sebou rychtářské právo. Bude ho moc potřebovat. Jo, tak, a pěšte. Už bych vyšel na dobytčí. A co je? Co mám dělat? Na koňský trh, prosím. Koňský trh, koňský trh. Ale obsekot. Kdybych uměl čáry a kouzla jako za dávných časů, šlo by všechno daleko rychleji. Všechno už jsem zapomněl. Takže lidské chyby musíme napravovat zase jenom lidsky. Hopsa, hejsa, odbrandejša, melužina, fouká. Dorničko! Toho spoukne do čertovky, když se divně kouká. Hopsa, hejsa, kuca, fajda, my se nebojíme. My se na svět nemračíme, proto všechno smíme. Noční ryk a povyk. Lidé nemohou spát. Medle, Dorno, koláčnice, co to má znamenat? Lorenz Kartáčník se loučí s mládeneckou Svobodou. Náramně čistý mládenec. Pěknou větroplacha má dostat Tereska za muže, co?
Já nic, rychtář, opravdu nic, opravdu. Já vím, kartáčníku, čistý jako lílium, jako anděl. Ještě peří máš na sobě. Jsi mládenec neřestný a pochybný a je na bíledi, že si zdornou porušil staré právo klidné noci. Slitováno. Nevykrucuj se, ouhoři. Oba vás stihne spravedlivý trest. Hned vyšnu ortel, který platí od dávny čas. Promaření nočního klidu, rykem a chování nepřístojným odsuzuji se Dorno Koláčnice ke stání na pranýři a k vyhnání z městských brán. A ty, výtečníku, rovněž dostaneš zaslouženou odměnu. Beznojně se houfuje vojsko proti Turkovi a v tobě bude ostatného vojáka víc. Orcič! Ortel se dá rovněž podle starého práva změnit. Vstoupili oba viníci do stavu manželského. Vyslov se, Koláčnice. Bereš si zde přítomného kartáčníka Lorence za muže? Beru, rychtáři! A ty, kartáčníku Lorenci, bereš si zde přítomnou Dornu Koláčnici za pravoplatnou? Choď! Odpověz! Odpověz! Omdlel, rychtáři. No co teď? Mlčí. Mlčí. A kdo mlčí, souhlasí. Je ruka v rukávě. Končím rychtářský soud. Přeju mladým manželům fůru štěstí. Vaničko! Vaničko, vy jste zlatý člověk! Dorno, Dornička, no a co jste slíbila? Já jsem něco slíbila? No vy jste slíbila, že když dostanete Alfonze Lorence za muže, že se z domu učí Vlaštoviček odstěhujete. Dostala jste Alfonze za muže, dostala slib tedy? Slib splním! Dorničko, Alfonzíčku, zdraví, spokojenost a štěstí. A je to, a to bude všechno. Co koukáte? No, co koukáte? Dobře, a já, co vám, slyšíte? Zatoulaný Vlaštovičky, Aninko, Baruško, Cecilko, do domu se zas vrátil pořádek, radost a štěstí. Nový práček, nové kalhotky, nové pávorky. Pěšný. Sukno. Bamberecké sukno z krámu tatíka Lokítka. Terezička a Vítek jsou svoji a moc šťastní. Byl jsem jim na svatbě. A krámek Dorny Koláčnice teď obývá vysloužilý voják Šavlička, taky moc spořádaný a pilný člověk, prodává tříkrálový tabák. No, Dorna Koláčnice se svým Alfonzem se odstěhovali daleko
za Novoměstské hradby někam až k Šibeničnímu vrchu. Hodina je desátá, hodiny dvě předpoledne. Taníček hlaholil je přesný jako vždycky. Muži plnou prací dobývají chleba a všechno, co je třeba. Krásně. Hospodyně v kamnech zatopte, na vaření všechno připravte. No krásně, Toníčku, moc krásně to říkáš. Marná sláva, je to krásný a zvučný hlas. No, a naše Vlaštovičky, Aninka, Baruška, Cecílka se vrátili bez úhony. Snad už z domovního znamení nikdy neodletí. Čiři, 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 všechno dobře dopadlo, přidílky vám zamáváme a přidáme říkadlo. Kde se lidi rádi malí Vlaštovičkám daří se, tak se rychle podívejte, sedí-li vám na Římse. Čiři,